Stopy duchů zachycených na kameru. Disneyland. Známý YouTube kanál Fourth Wall nedávno zveřejnil video, kde jde rodina na výlet do Disney parku. Po návratu domů řekla dcera z této rodiny svým rodičům, že už se zde nechce vrátit, protože na videu viděla ducha. Předem upozorňuji, že tohle je jedno z nejlepších videí tohoto typu, která jsem kdy viděl. V tomto videu je totiž hned několik nadpřirozených jevů. Hned po vstupu můžeme vidět v jednom z oken děsivou postavu dívky. Poté zvláštní bledou ruku v listí. Poté můžeme vidět ducha dívky v jedné z chodeb. Poté ruku, která se sápe po boku lodi přímo za zády této lodičky. A nakonec, nejstrašidelnější ze všech, můžeme vidět, že se tomuto slonovi pohnuli oči, jako kdyby sledoval toho, kdo toto video natáčel. Já osobně si myslím, že je toto video dost creepy. Dejte mi však vědět, co si o tom myslíte vy dole v komentářích. Viděli jste to? Jednoho dne se domluvila jedna dívka na schůzku s její kamarádkou v nejmenovaném fast foodu. Při jejím příchodu jí tato dívka natáčela. Důvod toho mi není znám. Koukněte se na to video. Viděli jste to? Pokud ano, napište mi to do komentářů a já vám na to dám srdíčko. Během celého tohoto klipu můžeme vidět oči v koši, jako kdyby se zde někdo schovával. Osobně mi to však nepřijde úplně lidské, spíše jako nějaký koslivec, který má na sobě jen zbytky kůže. Dejte mi vědět, jak to připadá vám. Mimochodem, pokud si video užíváte, určitě dejte odběr pro více takovýchto videí a sdílejte ho mezi své kamarády, užijte si zbytek videa. Posedlá nemocnice. Populární youtuber Ricky Velasquez nedávno dělal živý stream na svůj YouTube kanál, kde jde se svými dvěma kamarády prozkoumat opuštěnou nemocnici v Mexiku. Nejdříve se nic moc neděje, tito dva kamarádi však najednou Rickyho opustí a on tam tak zůstane sám a po chvilce čekání začne slýchávat zvláštní zvuky. Cinco minutos de... No, mate, pasit. No, mate, pasit. Toto však není vše. Se cercar aquí adentro como si...
malá ruka, lze vidět přes malé okýnko ve dveřích. Když se však Ricky koukne za ně, nikdo zde není. Co si o tomto myslíte vy? Hotel v Oregonu. Na YouTube kanál A. Mary bylo nedávno zveřejněno video, kde jde společně se svými kamarády prozkoumat jeden z nejvíce posedlých hotelů Ameriky. Hned pár minut po příchodu jim tento duch, který zde přebývá, dá svoji existenci vědět. Oni si to však na místě nevšimli, až když si doma přehráli tento klip znovu. Duch malé holčičky lze vidět, jak přijde přes halu tohoto hotelu. O pár minut později můžeme také slyšet hlas této holčičky, říct go, neboli jdi. Únos. Jednoho dne bylo na YouTube nahráno následující video s žádnými informacemi. Na toto video byste mohli namítnout, že to třeba udělala sama. Takovýto pohyb však není lidsky možný a navíc lze vidět, jak ji něco chytí. Otázka také však je, odkud je tento záznam? Dá to tam nahrávat tato holčička? Pokud ano, proč? Zkuste mi to objasnit vy, dole v komentářích. Děkuju vám moc za zhlédnutí, pokud se vám video líbilo, určitě dejte odběr, like a jestli byste chtěli vidět víc, tak buď klikněte tady na obrazovku, anebo si počkejte, až vyjde nové, snažím se vydávat co 2 dny. Za sdílení bych samozřejmě taky byl moc rád a díky, mějte se příště.